Vítáme vás u videa, které vám může pomoci při přípravě na maturitu i přijímačky. Dnes se budeme zabývat několika úlohami, které pracují s porozuměním textu. To jsou úlohy, které se objevují jak v přijímačkách, tak u maturity docela početně. Budeme pracovat s úlohami, které jsou vybrané z testu RIO 2016, a ten najdete na našem webu www.procestinu.cz. Podívejme se na první text, se kterým budeme pracovat. Pamatuje ještě reprezentaci Společného sovětského svazu. Nikoho asi nepřekvapí, že je suverénně nejstarší gymnastkou, která kdy závodila pod 5 kruhy. Debitovala v roce 1992 v Barceloně v týmu pod hlavičkou Společenství nezávislých států, který byl nástupcem rozpadajícího se impéria. Když tehdy při zahajovacím ceremoniálu zapálil olympijský oheň lukostřelec čípem, byla jsem u vytržení. Je to má nejkrásnější vzpomínka na hry, líčí Čusovikinová. Od té doby se na olympiádě představila v barvách Ruska, Německa a nyní, tak jako po rozpadu SSSR, závodí za rodný Uzbekistán. Má doma 11 medailí z mistrovství světa. Ještě v roce 2012 získala na mistrovství Evropy stříbro v oblíbeném přeskoku. V Riu tomuhle zázračnému dinosaurovi drželi palce snad všichni fanoušci bez ohledu na národnost. Tolik výchozí text. A teď úlohy. Úloha první, nebo tady 5. Uveďte, co v textu znamená výraz impérium. Ten výraz najdeme na 4. řádku a před ním je nástupcem rozpadajícího impéria. Když půjdeme v tom textu zase dopředu zpátky, tak zjistíme, že tím nástupcem rozpadajícího impéria je Společenství nezávislých států. A když půjdeme ještě zpátky, co bylo to Společenství nezávislých států, dostaneme se k tomu, že vlastně předtím byl Sovětský svaz. Takže to správné řešení je v textu, to znamená Sovětský svaz. Úloha 6. Napište, kdo je v textu zázračným dinosaurem. To sousloví zázračným dinosaurem najdeme až v závěru textu, je to na předposledním a posledním řádku. Klíč k řešení. Když obecně o někom řekneme, že je dinosaurem, nebo o něčem řekneme, že je dinosaurem, tak to znamená, že to je něco starého, takového už těžkopádného, ale hlavně starého. A jestliže tady tedy řekneme tomuhle zázračnému dinosaurovi, drželi fanoušci a tak dál pěstí bez ohledu na národnost, tak mluvíme o někom, kdo už je na Bůh ví kolikáté olympiádě. V Riu znamená převedeno na čas v roce 2016. A když se podíváme zpátky na text, na začátek, kde je napsáno, že poprvé Čusovikinová byla na olympiádě v roce 1992, to je z hlediska olympijských her neskutečná doba vzhledem k tomu, že se jedná o gymnastku. Gymnastky velmi často zvládly 2-3 olympiády, ale většinou to není sport, kde by se pěstovala nějakým způsobem dlouhověkost, jako to je třeba v jezdectví. Takže tím zázračným dinosaurem je míněno obrazně, je míněná právě ta gymnastka Čusovikinová. To je správné řešení. A tak trošičku s tím souvisí i úloha 7, když jsme na to narazili. Na 2. řádku výraz nebo význam slova debitovala. Dá se to i odvodit. Pokud nevím ten význam z hlavy, nevím, že debitovat znamená de facto poprvé startovat, poprvé někde závodit, mít premiéru takovou, tak pokud tohle nevím, tak ono se to vlastně z toho textu dá odvodit i v souvislosti s tou předchozí úlohou. Jestliže je tady nějaký zázračný dinosaurus, něco starého, tak vlastně to mám
ose toho extrému na tom konci v roce 2016. A proti tomu je ten opak, ten začátek, který letopočtem najdu v roce 92, takže z toho tak můžu vyvodit, jo, když debutovala, tak to bylo poprvé. Druhý výchozí text. V zápase o 5. místo porazili Američanky Francouzsky 19:5 a v zápase o 7. místo zvítězili Španělky nad Fidži 21:0. 9. místo obsadili Brazilky, které porazily Japonky 33:5 a 11. příčku vybojovali Kolumbijky nad Keňankami 22:10. Úloha 8. Které z následujících slov je v textu napsáno chybně? Vidím, že to všechno se nějakým způsobem týká těch reprezentací, takže půjdu bod za bodem. Fidži, název státu, neskloňuje se, takže tady chyba není. Kolumbijky, na závěru vybojovali Kolumbijky nad Keňankami. Kolumbijky i Keňanky je běžné přechýlené podstatné jméno, tak jako já nevím, Argentinac, Argentinka, Kolumbiec, Kolumbijka a tak dál. Jakkoliv nám to může znít nezvykle, tady chyba taky není. Takže už nám logicky zbývá jenom francouzsky. Ono to na první pohled vypadá, že to je dobře. Jenže ono by to bylo dobře v okamžiku, kdyby to bylo napsáno malým písmenem a znamenalo by to třeba, že kdybych řekl, mluvím francouzsky, použil jsem jazyk francouzština, tak tam by to bylo dobře. Jenže tady jde o to, že potřebuju pojmenovat reprezentantky Francie. A reprezentantku Francie tím běžným přechylováním vytvořím tak, že vezmu mužskou podobu Francouz a k tomu přidám K. Takže by to mělo být, že Američanky porazily Francouzsky, ale bude tam jenom to Z, to S, tam nemá co dělat. To by bylo úplně něco jiného. Jo, takže ta chyba je tady v tom Dčku a má to vypadat tak, že to bude francouzsky bez S. Úloha 9. Která z následujících možností je nejvhodnější úpravou druhého souvětí. Na první pohled to vypadá hodně podobně a složitě, ale nic moc složitého v tom není. Jsou tady v zásadě dvě věci. Když se podívám do toho textu, na to souvětí 9. místo obsadili a tak dále, tak já si tam zkusím najít, co by mohlo být špatně. 9. místo obsadili Brazilky, které porazily Japonky a 11. příčku tady zjevně za tím výsledkem 33:5 chybí čárka. 9. místo obsadili Brazilky je věta hlavní, které porazily Japonky je věta vedlejší a pokračujeme další větou hlavní, takže tam prostě musí být čárka. To je jedna věc. A druhá věc, a 11. příčku vybojovali Kolumbijky nad Keňankami. Tam jde o tu vazbu vybojovat nad. Asi jste nikdy neslyšeli, že by někdo vybojoval nad někým, ale vždycky tam něco nám tam chybí. Musí tam být vybojovat nad, ale co vybojovat? Jo, tady ta vazba musí být, že má být něco, vybojovat něco na někom, ale ne nad někým. A s tímhletím, když tohle to vidím, tak se klidně můžu pustit do řešení té úlohy a jenom hledám, kde je to vlastně odstraněné. A nebo když to nevidím, tak prostě jdu po tom textu a budu hledat, jestli tam neuvidím něco, co by mě nějakým způsobem vadilo, že bych to označil, že to není ta nejvhodnější úprava. Za A. 9. místo obsadili Brazilky, které porazily Japonky 33:5. Tady ta čárka není, takže tam není odstraněná ta jedna vada. A není tam odstraněná ani ta další vada, že vybojovali jak? Nad?
vybojovali nad Keňankami. Ono by to už tak muselo být třeba vybojovali s Keňankami. A navíc tam je přidaná čárka, která je zcela nesmyslná. 11. příčku vítězně vybojovali, to vítězně přidané budiš, není to úplně ideální, ale dalo by se to zkousnout, že to tam být může. Nicméně ve vztahu k tomu předchozímu to prostě není správný řešení. Za B. 9. místo obsadili Brazilky, které porazily Japonky 33-5. Čárku tady máme doplněnou. A 11. příčku vybojovali Kolumbijky nad Keňankami a vybojovali ji vítězstvím. Takže to vybojovali vítězstvím odstraňuje ten druhý nedostatek. A nic dalšího, co by tady bylo špatně, co by mě bránilo k tomu, abych řekl, ještě by to šlo vylepšit víc, tak zatím nevidím. Takže bych si zatím bych si schoval Bčko jako správné řešení. Cčko. 9. místo obsadili Brazilky, které výhrou porazily Japonky. Ta vazba výhrou porazit je víceméně nesmyslná, takže už tohle to brání tomu, abychom to označili jako správnou odpověď. Navíc zase za 33-5 chybí čárka a je tam vlastně to samé, co v Ačku, nesmyslná čárka Kolumbijky nad a neodstraňuje nám to, vybojovali vlastně nějak třeba tím vítězstvím, jako je v Bčku. Takže ani Cčko není dobře. A Dčko. 9. místo obsadili Brazilky, které porazily Japonky 33-5, čárka doplněná, a 11. příčku vybojovali Kolumbijky porážkou nad 12. Keňankami. Tady je totální nesmysl vlastně v té volbě slova, protože nemůžu, když jsem vybojoval v bitvě o 11. místo, to znamená mezi 11. a 12. týmem, tak já nemůžu být 11., kdybych prohrál. Jo, takže vybojovat porážkou nad není možný, je to vybojovat vítězstvím, jak je to v tom Bčku, ale zvítězit porážkou prostě nejde. Takže z toho celého mě jednoznačně vyplývá, že správně je odpověď B.